Takže čau lidi. Pip. Proč jsem řekl pip, no nic. Takže čau lidi, já jsem Matyáš a vítám vás u dalšího videa. Dneska je to za hře Minecraft verze 1.0.2, protože já jsem si musel upgradenout Minecraft, protože tady Simsa. Jo, jsem tady se Simsou teda. Jo, čau. Debil. Jo. Protože na iPhonech jsou pomalejší aktualizace a takhle a prostě potřebovala, že jo. Hej, pojď za mnou, našel jsem tu vesnici. A ona teda takhle teprve jenom v tom případě může hrát se mnou, takže já jsem se tady upgradenul. Ano, jde to. A jinak tuto je druhá série. Ona tam zůstala. Jo, toto je druhá série ve hře Minecraft Pocket Edition, ale nebojte se, není tuto konec jakoby první série. První série bude pořád pokračovat, jenom tuto je vlastně multiplayer série. Tuto není normálně série, tuto je multiplayer. Ne, to všichni chápeme. Jo, všichni to chápete, to je dobře. Tak, já se tady do té budovky. Kde se zabije slívku tady? Ne, vůbec nekecáš. Jo, tu ten seed jo, počkej, tu ten seed máme i se segrou, tu ten je strašně dobrý. Jo. Nebo měli jsme teda. Tady jsou ty ovce. To si pamatuju. A tady jsem jinak pro info bydlel, tady ten úplně ten dům vzadu, tady ten. Který nemá půlku střechy, nebo... Určitě někam jinam, ale pojďme teďka pomoct s tady těma ovcema. Protože chceme postel, aspoň teda. Já nám zase postavím co jídla. OK, z ovcí taky padá maso, ale... Hej. Jo, dobře, teď jsem měl menší lag. A nejlepší způsob, jak zabíjet ovce, holou rukou. Zabíjete je teda sice půl hodiny, jo, ale... Jako já bych strašně rád dělal kritikaly, ale já je vůbec neumím, nebo umím, ale s mečem a to na Minecraftu na počítači, když to vůbec nedělám. Když ty kritikaly vůbec, ale vůbec nedělám. To není moc nahlas. Tak abych to spíš jako mohla zasílit. Ty si to klidně zasil, jo, ale zase ať to neruší videjko. Tak jo, hele, já bych vzal ty pece, co jsou tady. Jo, ty vesničky na mě nekoukaj, značeně. Ne, tak ne, nekoukaj. Když nekoukaj, tak nekoukaj. Protože já tady ničeho. Jinak spolužák říkal, že když jdeš studnou ve vesnici, když kopeš, tak se spavneš, tak tam máš ten. Hele, víš, co říkal ten spolužák, Meli? Že jak máš tu ten seed, protože tu ten je ten jeden z originálek, tak tu ten seed, že pod tou studnou tadetou, ve které teďka jsem, že tam je brána do endu. Mohli bychom to zkusit, ale někde až v kreativu. Šatrik. Úplně. Už malinko, už jenom málo. Ok, já jsem si musel nenaložit. Hej? Nešlo, že zabiju. Ona vlezla do mě a mě se úplně celý to přerušilo. Já jsem chvíli. Jo. Vylez? Já to tady zničím. Kde jsi to zničil? Někde, ale tady máš vlnu. Tak já se jdu ještě takhle podívat sem. Tak. Mé vlna. Musím se left the game. Dobře, no. Nechceš, aby to koplo? Protože jsi šla na Messenger. Ne, já jsem šla jenom odepsat, to bylo jedno důležité. No tak to jo, když je to důležitý, tak to jo. Koplo. Aha, hlavně, že mi to tam psalo tyho do chatu. Jsem psal left the game. Já jsem se nerolognout. Až teď jsem left the game. Cože? Mě to nevím. Ach jo, já tě opravdu nevím proč, co, nebo jak.
Rozhodně jedu zničit nějaký strom, protože potom bude noc. My máme difficulty na easy, což jste nemohli vidět, když jsem dělal svět. Protože, počkej, vy jste to vlastně viděl? Nebo neviděl? Já už nevím. Hej, tě to jedno, ne? Hej. Join the game. Víš kudy? Ne, nevíš, protože jsi spadla ve vesnici. Taky pojď těžit nějaké stromy, ať máme nějaké materiál. Tak já jsem natěžila stromy tam, když jsme byli zatím. No tak to je. Já bych to vybral, jestli tady ty vesnice nelíbí. Ne? Ale víš co, já udělám teďka nějaký charcoaly, nebo jak se tomu říká, charcoaly. Přesně to. Ty máme koně tady poblíž. Já vím, ale nemáme sedlo. Ne, givovat ho nebudu, nekoukej na mě. Kecam. Já vím. Tak třeba ho nejdeme, tak nejdeme nějakou pyramidu. O tom pochybuju, ale jak chceš. Třeba já jsem měl jeden svět, ve kterém jsem našel diamantový brnění na koně. Ale já si udělám krafťák, udělám si krumpáč a vykopu si pece. Udělám si ty pece, vezmu si ty pece, protože přece jenom jsem taková, nevím co. Jsem takovej, ale taková socka. Já nevím, jak se to může říkat jinak teda, ale to je jedno, jo. Já si teda vezmu tu pec tady tu. Vezmu si to pod tím, jo, ale to až se mi vypadí ty charcoaly. A teď budu vypíkat to maso ještě. Jsem to chtěl ničit, pak jsem si uvědomil, že chceme maso. Hele, tam jsou ještě krávy, tak já jedu zabít, vrátím se za chvilku. To už jsem doma, kecam. Můj klacek tě bude doprovázet celý zbytek tvého života, protože teď tě zničím. Já jsem ti to říkal. Kráva jedna. Můj klacek. Můj styk. Je tady někde spawner craft, nebo co, že tady s ničím zabiju dvě, spawne se mi jedna. Ty jste mohli slyšet velčí mamku? Nevadí, tím se video neskazí. Mně už došel hunger, jo, ale si rovná maso. To břiše ta samice. To je... Jsi ve vesnici, jo? No, to určitě. Dobře, já tady majznu krávu krumpáčem po hlavě. Ale jenom na 3 rány, protože to je krumpáč, že jo? No co, ale tě, kdyby jsem někoho majznul krumpáčem po hlavě, tak spadne tyjo na první porto. Na poprvé. By sebou proštil vozem, ale by se nespamatoval. Já se najím, protože už nemám absolutně žádný hunger. Tak. No tam jeden koul, ne. Jsem dám jeden koul a sem dám tuty. Sice se jedno nevypeče, já to vím. Že jedno uhlí vypečí na 8 a jednoho daného materiálu. Kam jsi šla? Kde seš? Tady nejvíc tom. To jsou ty vesnice. Dobře, já tě tady ještě nikde neviděl. Ale našel jsem ovečky. Asi tě vidím. Já vidím. Čekej. Jsem to volnou. Čekej, já jdu pro tebe. Protože tady vidím, jak se ničila stromy. Tady z toho všude. Hej, jablíčka. Mám jednu vlnu. Ale už začíná být noc. Vidím tě, vidím tě. Pojď za mnou, pojď za mnou. Kostě.
Aha. Vyhrála. Akční scéna a malej lag. Ježišmarja! To víš? Já běžím, utíkám. Schováme se v nějakém domě. Škoda, že tady nemůžete prostě ten skok držet. Tady ho musíte furt na něj ťukat. To víte, no, verze na telefonech, co chceš víc. Co od toho chceš čekat, jako. Já potřebuji jednu mas. Vezmi si. Creepři, dokonce 3 nebo kolik jich tam je. Kam to Pojď se schovat sem. Kolik máš vln? jednu. Já mám 4. Sakra, ještě 1. Takže se nevyspíme. Ne, počkej, z kolika jste Ze 3. Postel se dělá ze 3, máme jenom 5. 3x2 je 6. Zombík. Hej, ty zmetku, pojď na fight, ne? Neboj se, pojď na fight. Au. Ty to nemá vůbec knockback. Haha. Já teď musím nějaká si zavu, ale nejdu taková tyčka jako má. Já ho možná i vyvím tady tyčku, já zabijím krumpáčem. Teď se mi rozbil, že jo. Nepotřebuješ žalko, že? Co? To nepotřebuješ žalko. Nepotřebuju koho? Žalko. Ne, vůbec. Srdíčka mám ještě plný. Já už tu máme 2 žalky. Já super, že tady máme i tu část. Au, zastřelí mě tady asi skeleton. Hajzl. Au. Taky máme po mně. Au, jau. Musím do ty kovárny. kličkovat. Pojďte. Já teď nemůžu podívat. Dobrý, no. Já jsem taky žal 50 To je pěkně vyfejlené. Ten creep, ten z kosti, jak tam jenom stojí za těma dveřma. Hej, pojď rychlej přesun do toho velkého domu. Ne, to je dobré, já zůstanu tady. Ne, pojď. Ne, tady chci zůstat. Já půjdu do toho velkého, teda do toho. Protože já žiju v luxusu. Dělám si čapku. Jo, nemáš prosím tě jedno dřevo? Já tady mám hodně, ale ty jsi přestěhoval, že jo? Tak dneska zůstanu ještě tady a zítra se můžu přestěhovat. Do toho velkého Vysvětlila dobře. jsem mi ty uhlí, co byly v té čestce, že ne? V jaký čestce? Je tady to. Já si vezmu jenom nějaký dřevo, jo? Kolik jsi vzal? 2. Ježišmarja, to jsem mohl vědět. Ne, je stačilo jenom na postel, hej? Já mám jednu vlnu, ty máš taky jednu, takže ještě potřebujeme. Hele, co kdybychom si teďka vykraftili meče a šli bychom na ně nějak to, jako jak to pošéfit. Mám ti vyrobit meč? Já už jsem ho vyrobil teda, tak se ho nedělej. Já už mám vyrobený dávno. Tak aspoň máme je náhradní. Ne? Když se nám to moc nesvítí. Jo. A nebo chatě náhodou do dveří zombie? No. Dobře. Jak myslíš? Aha, protože jak by do nich mohl bouchat, když je máš otevřený. Teď jsem měl úplnou vidinu, že je za mnou creeper. Ježišmarja, ne. Ty, ale už tě mám dost, ty. Critical. Ne. Joj, sorry. Dík. Co ti je, Matyáši? Potřebuju heal. Instantní heal. Nemáš poušny? Kde jsem dal tu čepku? Čepku jsem se vykraftil. Mám ještě... Jo, už nemám to. Už nemám kůži, sorry. Sorry. Jo, dobrý. Můžeš tak utrácet? Ne, ale k čemu je nám kůže, protože knížky... Věci do dřesky, já bych se nemůžu. Jo, to je pravda, já si tam dám úplně všechno, kromě meče, že jo. Já nám do tady tu vesničku trochu osvětlit. Když tady vidím těch oči těch pavouků. Kámo, díky tady vlna na tu chvilku. A jo, ale to světle... Ale to je dobrý nápad vlastně.
Mě nenapadlo. Že bychom se vyspali. Tak pojď. Kde je to? Tady. Přijme před sebou. Já si vezmu svou postel. Jdeš tam prosím tu vlnu? Já už jsem ji položil u nás, takže dobrý, no. Tu vlnu už jsem tam dal. A tu postel jsem si položil to. I tak já se jdu vyspat, ty taky už zalehni. Už je tě dost. A to byl vtip, že jo? Ne, já byl. Jsem se spát, promiň. Tak. Tak. Super, dám si ještě pošefit teda. Teď už to bude lehčí. No, už tady nikdo není. Ale čo pak, mladý pane? Tak vy chcete umřít? Máte povolení? Máte vůbec povolení na to umřít? Tak jde na mě creeper. Bacha. Jdeš na to pod půjčku na této? Tada. Nebo úplně tvůj Bom. aspoň máme tyhle dát. Super, máme gunpowder. No, tady máme Ještě tady. Ale jak já tomu už to říkám, no, ono to je na Bejborsku to je Warpdas, myslím. Mám to. Teď jsem se ho pošefil znova. A tam bylo ještě jich víc, si pamatuju. Critical. Kolik máš gunpowderu? 0, viď? Žádný, já mám 4. A mám hele 4 kůže, tak jestli chceš, tak ještě našetřím jedno a udělám ti taky čapku. Ale ne, nebudem tady nosit teďko žádný to. Dobře, nebudeme nosit oblečení, budeme nahatý, když máme skiny oblečený, ale... Jo, Ty nemáš skin, ty máš ty. jako promiň, ale já mám ještě na starém telefonu ten skin, takže se ještě budu muset přeposlat. Já se jdu pro jídlo, protože mě nenapadne si ho vzít hned. Hej, malý zombie. No, dobrý. Au, jde do mě. Mizlíku. Smetek. To je hajzl. Hej, zabil koně. Padne z něj maso, ale... Hele, Jak jedu na hej, on je ten... Debil je tady zavřený. Hej, u tebe. Na mě jedu na koně, tak už nejdu. Hej, on byl zombie u tebe doma. Pořádně. Kůže! Chudák. No, že to teda kůže. No, kůže. Minecraft to prostě musí zabít všechno. Dokonce i hráče. Hej, kdo seš? Ne. Dokonce i koně, který mám v rádě moc ráda. Jo, no ty hvězdo koňská. Víš, že už nebudu chodit na koně. Fakt? Ach jo. Bohužel. To je taková škoda, když jsem si vždycky vyhledal tvé jméno na YouTube, tak mi tam nejen vyběh tvůj kanál, ale tak mi tam vyběhlo, jak jsi jezdila na koni, že tě nějaký týpek tě tam vy to natočil, jak jedeš na koni. Úplně jedu na To koni. nebyl typ, to byla typkyně. A týpkyně, tak to je ještě lepší. Poděvka. Co myslíš, jako je? Nic, nijak. Hodil by se nám luk. No to se hodilo, museli bychom zabít nějaký... Ono se dá nasednout na krávu. Ne. A najednou jedu na krávě. Tak mi tam naskočilo takový to jako... Jo, mount. Jo, počkej, ale ono to není mount jako, to znamená jako, protože ty jsi měla v ruce asi ty obilí, ne? Já jsem měla v ruce to meč. Aha, tak to krávě nevím. zjedl meč. Mě by to taky zajímalo. Jak dlouho bude ještě trvat tenhle ten? Co? Mm, Tohle díl? Hele, do kolika, jak dlouho budeš chtít, já to ještě teda ukončovat nechci, jak ty. jako mi to je jedno, mě jde o to, aby jsme v tom v tom videu prostě udělali něco, co bude ty lidi bavit, aby to nebylo jako, že jen takový... My si vlastně teďka povídáme, mohli bychom spíš někam vyjít, jako do nějaké jeskyně nebo takhle. Hej, opustíme to vesnici, my ji nepotřebujeme. Ne, bych tady chvilku zůstala. Ale jenom chvilku, protože to tady nebudem furt.
A já jsem zjistil, že mám díru v domě. Já jsem ti tam udělal, jsem ti čerkla postel. Ty si ale. Ale ne, já když se teď budem stěhovat, teda budu už. Takové Bad Wars, ne? Ale čekuju, já ještě tady opeču nějaký maso, než půjdeme. Opeč maso a já si vezmu ještě svoje věci teda a půjdu taky. Říkám svoje věci, ale přesto jsou to věci, které jsem tady ukradl, ale... Mám ještě nějaký ty věci v té čestce, co jsou tady u mě. Tady zatím ještě opeču to maso. Jo. No toho masa bychom potřebovali asi ještě hodně. No teď jo, já ještě to. Nemáš taky kamení? Kamení? Kamení nemám. Tady bych nějaký takhle. Pec mám. Tak mě jsem ještě položit. Nemůžu, protože já si jdu právě, že teďka pro dřevo, protože mě se zničil krumpáč, že jo. 3, raz, 2, takže 5 kusů. Dám si tuto. Mám takový pocit, že se bude hele to, že se budeme stěhovat až po tu tý noci, co teďko bude. Jo, to si taky myslím. Hele, počkej, já ti ještě, hej, už jsi šla pro tu, jo, dobře, vlastně nešla. Já ti hodím potom, když tak kuře, aby jsme si taky vypekli, protože to taky přidává dost. Teď mám kuře, já už si to kamí, 3 kuře. Jo, tak čekej. Udržuj oheň, udržuj oheň. Super, tak já tam dám i ty svoje. Ty, ale už nemáme uhlí, to je taky pěkně na prd. No, hodně dřeva. Dobře. Teď nechám vypít. Hele, a mám jabko, což si nechám teda, až budeme si třeba někdy dělat v budoucnu zlatý jabka. Když se tady zatím zabít nějaký kravy, nějaký ověč. Ale ty už jsi mi vzala postel, nebo je v truhle? Nevím, jsem ti. Ty máš u sebe. Jo, akorát vám si když tak tu, co tam je. Já si vezmu tu tvoji, no. Nebo teď už spíš mojí. Jsme tyjo dneska byli naposled ve škole, už máme prázdniny. Máme teďka pololetky. Jinak, co jste měli na vysvědčení k pololetí vy, určitě napište do komentů. Veď, Mali? Teda Simso, budeme strašně moc rádi, když nám odpovíte na naše skvělé komenty. Jo, dobře, teď jsem vůbec nedával pozor, koukal jsem se do okolí a nejednou jsem si neuvědomil ani to. Je, hele, koně! Připněj! Kůže, je tady kráva, ale to je malá, no tak. Jsme zlí, my zabijeme koně. Ne, nechnu. Já ti ho jenom načnu. Já jsem chtěla, aby žil. No, ještě živej. Dobře, teď už ne. Normálně, mě sereš. Já vím. Hej, ničíš mi brnění. Tohle bylo úplně skvělé, jak jsem tam zahučel. Počkej, pojď se stoupnout. Pojď sem. Jsem na to místečko. Na to jaké? Na to, jak seš ty? Já jsem se stoupnout. Hej. Jsem se stoupnout. Stoupni si sem. A čelem tam. A čelem tam. Sem dolů na ten blok. Na tu ten. Au, já se topím. Nepolikej tu vodu. Mňam, to je Fakt za vodě. Tun. Tak si nás dík za boost. Dík za boost. Si tě najdu. Já tebe taky. Ale ta kráva už vyrostla. Ne. A teď je to Minecraft. Hej, už mě nech, ale. Ty mě opravdu teda ničíš to brnění, to je strašný s tebou. Kdybych tě zabil. Ne. Šouka. Jau. Nemáš prdě. No, říká to, co tady si prdla, že jo? Yeah. Hej, ale ty jsme tak pěkný, ty. Vesničany debilní, hej. To jsem neměla já. Hej, nech toho. Ale to jsem fakt nebyla. Ne, ale už dost, protože ten blbej vesničan mi sebral všechny ty, co jsem si tady vzal. Vole, to ti on Tak to jo, tak já mu to tady rozgrýfu, vezmu si úplně všechny ty, co tady pěstuje. Nikam nezveřejní. Neboj.
No to YouTubeka. To že řekni, že teda u příštího videa, A příštího videa mě musím se zbije, jo? Každopádně doufám, že se vám videjko líbilo, teda sorry, ale v příštím díle, až se budeme stěhovat, takže doufám, že vypněte teďka, ještě se loučím. Doufám, že se vám videjko, hej, doufám, že se vám videjko líbilo, pokud ano, určitě nezapomeňte ohodnotit lajkem, napište nějaký úplně skvělý komentář, určitě tam napište, jaký jste měli vysvědčení, 5 mě nezajímají, 5 tam napište. Ano, a prosím, nechceme vtipárky, který tam napíšou, jo a vysvědčení, sorry, ale nic nemůžu napsat. Sice by to bylo pěkně vtipný, ale to už jsem teďka vymyslel já, takže máte smůlu. No, mějte se pěkně a u dalšího videjka, kde se budeme stěhovat, nebo půjdeme na nějaký průzkum určitě. Prostě si to budeme užít, takže mějte se pěkně. Jo, čekaj, já se jenom podívám takhle, jo, ještě tam furt máme věci, takže stejně už teďka nikam nemůžeme jít. Tak já se dozrovnu na podívce, takže se a mějte se pěkně. Čau.